To je takových 15 let možná víc. Takže 90. Já byla posled 92, 3. No, to je... Ještě o něco víc. A je to furt stejný. Možná nový obrusy dali, nebo... Akorát tu silnici si nepamatuji, měl pocit, že tady byl nějaký parčík, jako... Ten je tamhle. Tak ten jsem nějak posunul. To je možná víc než 15 let, kdy tady holka Eva Houbová, kvůli který to vlastně děláme, tak začala ještě s kamarádem pořádat punkrockový Big Beaty v Záboří. Tady do Hrdějovic do hospody chodili všichni pankáči z Budějic a dělali tady prostě brajgl pravidelně každý čtvrtek. No tak se jako úplně nasnadně naskytlo, budou si dělat Big Beaty tady. Eva začala, ta tradice tady trvala třeba 8 let, vlastně než to celý skončilo. Já jsem se jednoho dne ptal, proč to dělá takový akce, když na tom strašně prodělává, že to musí dotovat ze svýho. A ona mi na to odpověděla, no protože jednoho dne prostě umřu. A brzo. A jak řekla, tak to taky udělala, protože věděla o svojí chorobě nějaký. No a vlastně na její počest se dneska dělá tady ten koncert. Tohle to je, já nevím přesně, asi nějaký výročí toho, kdy nás Eva vlastně opustila. A proto tohle, proto Hrdějovice. Honzík lepil plakáty, jak je toho policajti. Lepím si a najednou vám přijede městská policie a říká mi občanský průkaz, tak jsem jim ho dal. Pak chtěli povolení, jestli mám povolení lepit na ty český energetiky dekly. To jsem neměl. To je právě sranda, že jo? To jsme hrozně dlouho nedělali, že se chodili po ulicích a lepili na ty elektrický rozvodní skříně nějaký plakáty, víte, jo. Tak mi řekli, že jsem dost drzý, když vidím, že za mnou jede městská policie. Já jsem řekl, že tak drzý nejsem, že jsem je pouze neviděl. No, pán si to obsal a řekl mi, že než by se mnou něco hodinu sepisoval a jezdil po městě strhávat plakáty, ať si strhnu ten jeden, u kterého mě chytli. Nechali mě být. Malý plakátky, prostě všude na každém sloupu a super, tam jsem rád. To je to takový jako retro, jako i dneska, prostě to je to jako dělaný. Takže všichni vzpomínáme. No, bylo to parádní, ne? Moc si z toho nepamatuju, ale vím, že to bylo super. Teda na začátek, protože já mám děti rád, na to mi věřte, já mám děti rád, věřte mi, Tady na úřadě byla paní, co vypadala jak Didi Ramones. Když jsme jí dovezli orazítkovat vstupenky, tak říkala, jestli nepořádáme zakázané kapely. No, volala na všechny úřady, na policii, na hasiče. Volala asi 20 minut, jestli nejsou zakázané skupiny. Razítka jsme dostali, my jsme si je dali v průběhu toho, co ona telefonovala, jak jsme si to tak nějak sami orazítkovali. Dneska jsem třeba připravený si udělat jako největší osudu ve svém životě, já jsem s tím naprosto srovnaný. Ty víš, co to je DDT? To byla první punková budějská kapela, 87, nebo kdy začali to. DDT znamená dichlordifeniltrichloretan. Jsem nějakou symboliku prostě té látky, která jako škodí, která byla používaná k nějakému globálnímu vyhubení nějakého živočicha. Bral jsem tak, že to je špatný, ale když už tohle člověk použije, tak proč to nepoužít zase pro kytý společnosti, že jo? DDT rozhodně je budějovická legenda, protože ty hrály na všech akcích, lidi na ně chodili. Ta parta, která je tam teď, tak je původní. Bubeň hrál na kýbl. My jsme hráli přes kotoučový magneťáky a pak jsme vystoupili s nějakým strašným nářezem, měli jsme strašnou trému z toho, s tím Šanovem. Ty nás akorát upozorňovali, aby jsme nepoužívali výkřiky oj,
když jsme to nemysleli nějak jako fašisticky, nevěděli jsme o tom jako nic. Siruse z vojny, to je legendární, protože jeden z nich byl na vojně a to bylo takový lákadlo, no na DDT prostě jezdili lidi, tak když se dozvěděli, že přijedou z vojny, tak přijeli sem. Teď asi měsíc se kluci snažili, pořídili si kytary a zahráli si znovu. Hrajeme to od Gčka nebo od Giska? Od Giska. Cože? Od Gis. Tak jo. A teď to bude lepší. Nerozlišuju mezi zkouškou a vystoupením. Jasný, furt naplno. Dávám do toho všechno. Ani nejsme pomoc horší než tenkrát. No, možná malinko. No, o malinko horší. Malinko horší jsme. Jdem na pivko. Lepší už nebem nikdy. To ničeho nového se nepoštíme. A to jsme jenom hráli už. Přední kebrák! Má rád maso, má rád kocky, kde mi jedí, rád se dostí. Má rád maso, má rád kocky, kde mi jedí, rád se dostí. Místní, vlastně je to strašně kultovní záležitost, že vlastně, takže my jsme se jen tak jako přičichli. Já jsem v tom jako vyrůstal, je to přeje normální, když se sešli kluci na vesnici, kteří hráli heavy metal, tak to vypadalo vlastně stejně, tohle byla jiná kultura, taková divočejší. Já myslím, že pořád jedy, to je vidět na těch lidech, co jsou tady. Je fakt domé pivo za 2,50. Já jsem myslel, že když Ovčák tady pozve na Kořelku, takže chci vzpomenout na lidi, kteří tady být nemůžou, takže na to vzpomínám já teď. Nazdar! My to neděláme proto, aby jsme vydělávali peníze, nebo aby jsme lidem říkali, že punk rock je nejlepší, to už si někdo úplně v tom plném rozsahu jako tenkrát nemyslí. Prostě tenkrát jsme dělali punk rock, teď budeme dělat po 15 letech punk rock, uděláme tady koncert. No tady Kuden, nejlepší věc na světě, děkujeme Vítěvi Hepnaru. No tady Kuden, to je jako skladba prostě skalní. Hráli jsme ji od půl minuty do minuty, podle toho, jak se nám chtělo, podle rychlosti. Já bych dal ještě jednou, začátek se nepole. Já myslím, že nejde o to, jestli bude fungovat nějaký punk rock, nebude, bude fungovat. Jako. Prostě sem lidi přijdu zapařit a bude tady sranda, doufám. Ne? Je tu víc lidí. Asi starý mezestárli a mladí přišli. Někteří normálně začali fungovat, někteří prostě zůstali pankáčema. To bude vidět i na těch lidech, už sem chodí takový ty lidi, který jsem třeba fakt těch 15 let neviděl a vypadají pořád stejně.
a slyšeli Hrdějovice, a protože tady vyrůstali pořád na tom pivu, co tady točilo jako vždycky, tak zase si sem přijeli na to pivo se podívat. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je?